Takže ahoj všichni, vidíte u dnešního videa a dnešní video bude What's on my iPhone. Je to teda hodně slibovaný video. Strašně dlouho jsem vám to už slibovala a jo, strašně jste si o něj psali, tak je tady. Já mám teda iPhone 6s. Momentálně mám na něm teda takovýhle černý kryt, guess. A jo, myslím si, že se na to můžeme vrhnout, takže na tapetě mám vlastně Jorgeho. Tady mám vlastně oblíbený kontakty a odemykání mám teda nastavený na Touch ID, což je odemykání prstem. A úplně tady na té první stránce mám vlastně takový ty základní aplikace, to jsem ani jakoby neměnila, takže prostě mail, no. Kalendář. Pak fotky. Fotek mám teda 1251. Teď mám teda fotky třeba z Hamburku, z Týny. Tady už zase z Berlína. A tady už jsou teda z Berlína z Meet and Greet. Pak tady je Braniborská brána. Pak je random věci, pak tady to je z letiště, kde jsme letěli vlastně do Egypta. A fotky z Egypta jsou. Tady je teda fotoaparát, což ani asi ukazovat nemusím. Mapy. Hodiny. Světový čas, ten já používám většinou na nějaký čas v Americe, nebo prostě random time mám vždycky napsaný Buenos Aires. Budík, teď momentálně nepoužívám, ale když je škola, tak každý den známe to. Počas. Poznámky, připomínky, videa, iTunes, App Store, tady se vlastně stahuje ta aplikace. No, na domácnost, zdraví a nastavení. Tady dole v liště mám teda ještě telefon, Safari, zprávy a hudbu. Hudbu mám teda normálně. Nejčastěji tady mám teda různý písničky, hodně Soylunu, Týny, Justina a pak prostě takový ty španělský pecky nebo anglický, takže dál tady mám teda FaceTime, což moc často taky nepoužívám, ale někdy jo. Kalkulačka, podcasty, pak tady je složka extra, to už tam vlastně bylo, tam jsem nic nepřidávala ani neobírala. Tady je teda kompas, typy, diktafon, kontakty, najít přátelé a najít iPhone. Tohle je hodně dobrý, že když se vám ztratí iPhone, teď bych se musela teda přihlásit, ale mám tam zadaný i MacBook, takže se vám vlastně ukazuje, kde ten iPhone nebo MacBook jsou navzájem. Dál tady mám teda Facebook, Messenger a můj nejoblíbenější a to je Instagram. Tohle je teda můj Instagram, takže pokud tam ještě nemáte follow, tak určitě hoďte follow, ať dáme těch 7000. Často dávám story, takže na Instagramu jsem snad úplně nejvíc, takže pokud chcete vidět o mě co nejvíc, tak jsem pořád na Instagramu. Dál tady máme teda YouTube. Momentálně channel. Už se teda blížíme k 10 000 a jsem strašně vděčná a oh my god. Dál tady mám teda WhatsApp,
Pokud to neznáte, ta aplikace vlastně na psaní, něco jako Messenger. Dáte jenom teda Snapchat, na Snapchatu se jmenuju teda takhle, tohle je můj Snapchat. Takže pokud mě tam ještě nemáte. A na Snapchatu teda nejsem úplně tak často, ale poslední dobou jsem taky hodně začala přidávat, takže... Dál tady mám teda Musical.ly. Na Musical.ly už mám skoro 3000 follow. Chybí mi 17, takže dejte mi určitě na Musical.ly taky follow. No. Takže touch my Musical.ly. Dál tady mám fotky Google, to mám stažený, protože tady mám ještě fakt jako třeba fotky, co jsem měla ještě fakt jako fotky třeba z roku 2012, jo. Což jsem měla ještě Android a ukládají se vám tam prostě všechny fotky a vy si to pak můžete vlastně kouknout i na počítači z té aplikace a prostě všude. A nebo když si pořídíte nový mobil, tak si tu aplikaci stáhnete, přihlásíte se na účet Google a máte tam všechny ty fotky. Takže to je fakt jako superový. Dál tady mám Twitter. Na Twitteru jsem taky docela často, ale mám ho spíš jakoby fanouškovský profil Týny. Dokonce tady my Týny máme retweetla tweet, takže ten mám přepnutý. A tak, dál tady mám bakaláře, což je školní aplikace, pokud to neznáte, tak, ale myslím si, že v téhle době už to mají snad skoro všechny školy. Je to vlastně žákovská, my nemáme papírový, my máme vlastně takovýhle, akorát teď to nefunguje, protože ještě nezačala škola. Takže tak, a pak tady mám tuhletu aplikaci, to je SECAM, vím, jak se to čte. A to je vlastně k té mý kamerce Nightbay Vega 4K, co mám. Tak vlastně přes Wi-Fi se připojíte k téhle aplikaci a vy si vlastně hned ty fotky, co máte v té kamerce nebo videa, co jste nafotili, tak si je hned můžete přehodit do mobilu bez USB, takže což je taky super. Dál tady mám InstaSize. Často upravuju fotky na Instagram v InstaSize. Hodně často, takže InstaSize je takový můj zachránce. Ani ne tak často nedávám efekty na Instagram, ale spíš vlastně fakt jako ty rohy ořezávám a takhle, no. A úplně poslední, tady mám můj T-Mobile. Já mám T-Mobile, takže mi to ukazuje vlastně, kolik mi ještě zbývá dat a takhle. Teď mám ještě fotku se mnou a s Týny z Meet & Greet, to jsem vám ještě neukázala. A jinak to je asi všechno.